Čuste fréři a vítejte u dalšího dílu ARK Survival Evolved. Vítejte v naší sérii, kde se snažíme lovit dinosaury, dostat co nejlepší věci. A dneska, co nás čeká dneska? No v minulé části jsem vám slíbil, že půjdeme na lov T-Rexe. A taky jsem se na to sakramensky dobře připravil. Aspoň myslím, že jsem se na to sakramensky dobře připravil. Takže ještě dám teďka dělat jenom rychle nějaký ty drogy, protože jsem nazbíral trošičku bobulí a no, schnilýho masa jsme měli samozřejmě už dost v minulé části, ale samozřejmě ještě trošičku ho přibylo, takže jsem to všechno naházal. Sem máme přes víc jak stovku schnilýho masa a máme kolem stovky narkoberries, takže si dáme tady consumables, dáme si tady drogy a dáme si tady narkotika. Můžeme jich udělat 24! Woohoo! To bude expu, z toho bude level jak nic, koukejte na to, jo. Koukejte na to, já jdu jenom mimo to, na schvál. A koukejte, jak tam jenom přibývají ty expy, jo, koukejte. O 7 expů snad za jeden ten, za jedny narkotika. Jo, 6 expů, 6, to je furt hafo. A ten levelík budeme mít za maličkou chviličku. Pojď ke mně, pojď k tatínkovi, už je to úplně chloupek o to. OK. Tak a je to tady, jsme oficiálně level 52. Netrvalo to vůbec dlouho a můžeme si přidat další věc. Do čeho si ale já chci přidat? Upřímně si nejsem až tak strašně moc jistý, protože je plno věcí, co chci a tak dále, ale většinu věcí se mě zase na druhou stranu budou dělat moji dinosauři, takže si přidáme bílý damage, protože chci být silný. Ukážu vám rychle engramy a vy mi můžete říct, co z toho si mám potom přidat v další epizodě, co by se mi hodilo nebo tak něco, protože tady máme i nějaký flag. Flag, ano. Flag chest plate, máme tady nějaký nový oblečení, já nevím, jestli to dobrý. Ale přidává to očividně těžkou psychickou protekci, což je super. Super. Takže tohle to si asi přidáme potom, ale ne hned. Pak jsou tady samozřejmě ty sedla nový a tak dále a tak dále. A je jedna věc, co chci vycraftit, ale nevím, jestli budeme moc, takže já se jenom mrknu rychle do crafting záložky a tady by bylo být fireplace, ano, je to tady. A co to po mě chce? 450 kamene, o, tak to teď vážně nemám, to teď vážně nemám a teďka to momentálně dělat nebudu, protože mi nás to zdrželo. No, nic, tak, jak je na tom moje maso? 15 kusů masa beru, děkuju ti moc, a jak je na tom narkotiku? 22, 23 a ještě jedno se tady bude dělat, šup, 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 pojď k taťkovi, tak, 24 nových narkotik, plus tady ty narkotika, co máme tady, 55 narkotik. Jinak máme tady kibl, což je T-Rexovo nejoblíbenější jídlo, se kterým se ochočí úplně co nejrychlejš. Takže teď už nám jenom zbývá najít T-Rexe. Já si zmíním tady náboje do crossbow na uspávací a já doufám, že budeme mít štěstí a že ho najdeme, protože znáte moje štěstí. Jsou časy, kdy narazím na milion T-Rexů a nemůžu se jich zbavit a jsou časy, kdy nemůžu najít ani jedno. No a dneska uvidíme, jestli budeme mít štěstí a dobrý den, nebo smůlu a špatný den. Nicméně, Lori nás tam zanese, Lori už je level 10, je to velká holka naše. No a my uvidíme, jestli tady něco najdeme. Tady je dinosaurů víceméně dost, tamhle je zase jednou Scorpionus Dicus. Koukejte, jak je loví. Oh, tady toho si chci taky ochočit, toho za tím škorpionem. Nebo to není škorpion, to je, what the fuck? Co se to tam děje? To je nějaký zmutovaný škorpion plus krab, ne? No a vidíte, tady ty si chci ochočit. Ale jsou dva, takže by mě nejspíš zdolali. Já si moc ještě pořád nevěřím, protože nejsem zvyklý na to, že jsem takovejhle level. Koukejte, jak to tady žije, jak to tady všechno nahání jednu věc za druhou. Dokonce i ve vzduchu je tady života, tři prdele. No nic, ale my hledáme T-Rexe, nebo jednoho jeho společníka. No a doufám, že budeme mít na to štěstí. Kolik máme energie? Docela dost ještě. Docela dost, než budeme muset přistát, takže letíme dál. Mimochodem, já chci najít malýho T-Rexe, nechci najít level 350 nebo tak něco, chci najít malýho T-Rexe, aby se ochočil hodně rychle. Tady je, co je to, je to T-Rex, vypadá to jako T-Rex, ale může to být takový ten druhý, a to bude asi ten druhý druh. To bude asi ten hodně velice podobný, ale nebude to T-Rex. Co se jí za level mě zajímá docela. A ty jsi to zabil jako nic, takže já jdu trošičku do vejšky, aby si se nezaměřil na mě.
Co tam lovíš, sakra? Ty tam lovíš ryby, ne? Pojď sem, pojď dolů, ty hajzlíku jeden. A tam v lese je taky něco. To tam bortí stromy. To bude přátelský, ne? To bude přátelský, doufám. The fuck, jenom se chci ujistit, jo, to je přátelský normálně tenhle ten. Oh, můj bože. Jaký jsi level, uspíme tě nebo ne? Ty nejsi T-Rex, ne? Nebo seš, máš malý pracky, takže bys měl být T-Rex. Ukáž, koukneme se. Jesus, jeho nick mi to bohužel neukázalo z nějakého zajímavého důvodu. Přistanu tady, doufám, že budu moct. Paráda, můžu, paráda. What the fuck? Tam jsou ty mouchy, Kriste, Kristova noho, proč já mám takovou smůlu? Musím si někde odpočinout, takže to udělám někde trošičku povzdálí, kde není tolik otravných much. Sakr ble. Tady jsou zase jiný dinosauři otravný a už to běží. Ty vole, já mám smůlu jako prase. To by si chtěl, viď? Ne, nekousneš si, nekousneš si. Tak, co tady? Co tady? Tady by to... přistaň, prosím mě, tady by to mohlo být trošičku bezpečnější, ne? Že mohlo, hele, tam ten krokodýlus, když to tady takhle vidím v té přírodě, my jsme se hodně dlouho nehnuli od baráku, tak tady je strašně hodně dinosaurů, co si chci ulovit, a taky ulovím. Wow, ale no tak, ne, vy mě lovit nebudete, to chápete špatně, já vás budu lovit, sakr ble. Můžu přistát tady na tom, na Stegovi, já si nejsem jistý, ono to asi nepůjde, i když možná, možná. Ne, nejde to, samozřejmě to nejde. Škoda, přitom je tam místa dost. Přitom je tam místa dost. Já už si potřebuji najít na to místečko, kde bych si mohl. I když ne, nemusíme se odpočinout. OK. Takže tamhle je ten dinosaurus. Já to budu litovat. Potřebuji, aby on měl nějakou velkou kořist. Potřebujeme si to dobře načasovat, ono to není tak lehký, ho jen tak prostě jít dolů, střelit do něj párkrát a jít spát, to fakt není tak jednoduchý. Musíme to udělat chytře a odsaď, pokud se nepletu, tak ze vzduchu ho střelit nemůžu, takže nope, nemůžu. Takže jak my to uděláme? Tak je paráda, že Lori umí takhle lítat na místě, to jsem upřímně nevěděl, že to umí i v takhle vysoký vejšce, takže to je paráda, můžeme ho pozorovat, ale... Sakra, jak jsem to udělal. No nic, to vůbec nevadí. Co on tam vůbec loví? On si honí ocas, normálně ten... Jau, už zase ty otravný mouchy, děláte si země... A dost. Hele, já mám trpělivost jenom jednu. Chcete mě mouchy, tak pojďte, já si na vás vydám můj katanu. Kde to je, ty vole? Pojďte sem, pojďte na mě. Už to letí, já to vidím tam, jak to máchá těma čemasy. What the fuck? Na jednu ránu, vy blbý parkanti. Tak, paráda, to nebyl takový problém. Čekal jsem od nich trošičku větší výzvu. Nakonec se ukázalo, že to jsou jenom slabožský brouci. Což mi vůbec nevadí. Aspoň jsme v bezpečí. Tak, a teďka... Tady zkusím přistát. Tak, máme v tom nabitý uspávací šipky. A jdeme se na to podívat. Woo! Pojď! On se nesere nejspíš za chviličku na mě, protože do něj budu střílet takhle. To je blbec, on si tam takhle, what the fuck? Co to dělá, sakra? Dobře, už jsem do něj strefil minimálně. Mě se zrovna teďka rozbil crossbow. Děláte si ze mě srandu. Ze všech těch časů, co se to mohlo rozbít. Teďka. To jako vážně? The fuck? Můj boj, on neusne asi. Podle mě jsem mu nedal dostatečnou dávku na to, aby usnul. Takže já se mrknu, co budeme potřebovat na opravu toho i když tady se vlastně podívat nemůžem, protože... Aha, on tam nahání Yetiho, on má pod nohama Yetiho. What the fuck, to by bylo ideální, úplně ideální, protože oni se jakoby míjí, ten Yeti je tak moc malej, že on ho nedokáže kousnout. Ale on neusne, takže já si musím hodně rychle letět na základnu, opravit můj crossbow, to jsem přehlídl úplně, já jsem vůbec nevěděl, že v něm mám takový poškození. Takže rip, ale naštěstí ten dinosaurus, nebudu mu říkat Rex, protože si myslím, že to je ten druhý, co mu je hodně podobný. Podle mě to není Rex, ale je mu hodně podobný a je taky silný. Takže tak, uvidíme. Bom, pojď sem a mrknem se, co to bude stát tě opravit. Myslím, že materiály bychom na to měli mít úplně v pohodě, ale nechci říkat hop, dokud jsme nepřeskočili. Takže masíčko si vezmu k sobě, díky moc. A co potřebujeme?
Fiber mám, metal ingoty mám a nevím, jestli ten fiber mám v tomhle a nebo ne. Mám, dobrý, tak jo, takže zbraně, na dálku a tohle to. Ne, já ti chci opravit, bitch. Já ti chci opravit. Můžeš se opravit. Fajn, já si udělám novej, dobře. Nechci se upřímně zdržovat tím, že tady budu půl hodiny u crafting table a řešit, jak ho opravit. Takže na to kašlu, udělám prostě z brusu novej, tak. Hurá, heuréka, uspávací šipky dovnitř, tak. A já si myslím, že můžeme zase pokračovat, takže já se jenom nažeru rychle, bum. Lori čekla na střeše, že? Já už jinde ani ne. Parkuju, tak. A můžeme naspát, tak Lori, doufám, že jsi se odpočinula dost. Máš trošku hlad, což mi nedělá radost, ale přinejhorším ti můžu dát nějaký žrádlo. Prosím, ať tam furt krouží s tím Yetim. Ten Yeti mi dává teďka úplně výbornou distrakci. Úplně ho rozptiluje výborně. Ale už do něčeho asi kouše. Už do něj asi kouše upřímně. Jo, už do sebe jdou úplně fajty. Což potenciálně není upřímně tak skvělý, protože když uspím toho dinosaura velkýho, tak ten... Tak nic. Dinosaur se mrtev. Pojď, usni! Usni! Všimej si mě, ty potvoro jedna. Dobře, možná ne, možná si mě nevšimej. Šťouchej si tam do čeho chceš, vlastně mě to jedno. Hlavně dostávej moje šípy do tvýho zadku, tam ti to prý uspí úplně nejlíp. Upřímně, já jsem zvědavý, jestli level ovlivňuje, kolik tranquilizerů do něj budu muset nadspat. Protože já doufám, že 27 šipek je dost. No ani nebudu říkat šipek, ale vyložím šípu. Ty kreténe, pojď se. Už jdeš za mnou. Nejdeš, ty pořád na mě sereš. Jo, uhu, je omráčený. Paráda, je omráčený. O to nám šlo, tak. Já u sebe mám ten kibl, no já tady máš kibl. A mám u sebe narkotika, takže pojď sem. Pojď sem. Tak. Do něj něco útočí? Nebo se mi to jenom zdá? Do něj jde tahle malá potvora, ne. Zlá potvora. Pojď sem, pojď sem. Kde seš? Ty vole. A dost. Pojď sem. Ty vole, ona ho zabije. Já se do toho nemůžu rožit strefit. No hurá. Dimorphodon level 20. Malej kreten. Pane bože. Tak výborně. Už můžeš odpočívat v pohodě. Neboj. Spinkej. Spinkej. Už se ti nic nestane. Zlatíčku. Je to Rex. Jo. Oh, jo. Kurva. Jo. Jo. Dobře. Nebyl jsem si jistý. Já jsem včera koukal na... krásný oko. Já jsem včera koukal na Wikipedii o Arku, abych si o tom zjistil co nejvíc informací. Zjistil jsem, že jsou tady tři dinosauři, který jsou T-Rexovi strašně hodně podobný. A vlastně jediná věc, ve kterých se liší, tak to bych řekl, že nejspíš asi... What the fuck, tady něco dupe a syčí? Ne, ne, zlej dinosaurus. Ne, kde jsem řekl Lori? Kde se tamhle? Lori! Plán útiku, alfa! Dobrý. Sakr blé, ne. Kam šel ten chuj? Kam šel? Odkud se vůbec vytoulal? To hovado. Já jsem asi hodně slepej nebo blbej, nebo já nevím, ale já ho nikde nevidím. Já ho nomé nikde nevidím. Tamhle je další, to je možná on. Protože tady náš Rex odpočívá, má v sobě kibl. What the fuck, jak ho úplně odhodil, cože? Z něj udělal trošičku preclík, no ale to pro nás nejsou zrovna dobrý zprávy. Protože se tady s náma bude toulat i další masožravec. A tamhle další, výborně, takže najednou tady jsou tři. Najednou tady jsou tři, zrovna když ho chci ochočit a... O můj bože, proč já mám takovou smůlu? Navíc jsem do něj dal všechen kibl, takže... To potenciálně je nebezpečný. Celou dobu tady nikdo a nic nebylo. Najednou tady prostě... tady bude další, jo, tady bude 20 ještě těle dinosaurů. OK, jdu se rychle podívat. Nic si nesežral, protože to bude trvat hodně, hodně dlouho. A probíráš se nebo ne, upřímně, probíráš se? Jo, probíráš se relativně rychle, což taky není zrovna třikrát dobrý. Tohle asi nebude nejlepší místo, kde tě asi vykrmovat. Protože jestli na mě budou chodit tam ty kreténi a budou se mě snažit zabít, tak já budu hodně brzo asi mrtev.
No, budeme to muset nějak vydržet a budeme tě muset nějak ochočit, protože jinak tady strávím asi hodně, hodně dlouho. Pane bože, jak ti je rychle klesá hlad? Mimochodem, já vím, že jste mi říkali, že ho mám nechat vyhladovět do půlky a potom mu dát narkoberis. Ale to... Po jednom kiblu má čtvrtku! What? Oh můj bože, kibl for the win, oh můj bože, jeho oblíbený žrádlo mu dává tolik na levelu 3. O, to, jak rychle se tejmujou dinosauři, ovlivňují strašně moc jeho levely, jo, lidi. Takže on je malý level, tak proto je to tak účinný. Ale i tak mě to strašně překvapuje. What the fuck? OK, takže jsme tady z Lory. Nějakým způsobem ho potom budeme muset dostat do naší základny, což by mohlo být taky problematické. Ale my to zvládneme. Nebudeme na něj mít sedlo, ale my si s tím jak poradíme. A už ho dožral tamhle ten T-Rex. A jde přímo naším směrem. Ne, dobrý, zatáčí. Zatáčí, jak je to dobrý. A oni se asi poprali, protože tamhle možná... Tyhle, tady odsaď nic nevidím, upřímně. Strašně blbě přehledné. Oh, tak tebe asi nebudu muset ani nějak na to... Nebudu muset dávat ani nějak moc na ty... Na drogy. Budeš asi v pohodě, upřímně. No, dej si, chlape. Dej si. Hladový sice pomalu, ale nevadí. Lory, budeme mít T-Rexe, woo, tak to bude úžasný pocit, tohle to bude fakt skvělý pocit ho mít. Ještě nám chybí sice 8 levelů, než ho budeme moct osedlat, ale i tak, budeme mít za sebou parní mašinu, budeme moct lovit jak nikdy předtím, ok. On je ospalej, takže já si změním zase šipy na normální šipy a pokusím se možná zabít ty ostatní, který mě tady štvou, protože já nechci, aby něco k němu přišlo a zkusilo ho zabít, fakt ne. Takže tady by měl být víceméně v bezpečí. Neprobere se ani teď někdy. Takže to je taky výhra pro nás. A my se podíváme. Tady najednou nejsou. What the fuck? Já se snažím být fakt bystrý, jako jo. Snažím se nic nepřehlédnout a tak dále. Snažím se kontrolovat, aby prostě ten dinosaur teďka byl v bezpečí, protože by bylo fakt na hovno. Tamhle vidím to. Tamhle v lesu, ale tam mi nevadí, tam ať klidně jsou, protože v lese, pane bože, po lese nemusím zajímat. Mě jde o to, aby bylo v bezpečí tady ta část, tady ta pláž, abych byl úplně konkrétní a přesný. Takže tak. Jsem si vědomý, jestli ten kibl můžu dát i Lory, jestli by to žrala. Mohl bych to zkusit, protože nechci, aby měla hlad. Takže tak. Přejhorším mi dojedu pro nějaký maso, nebo tady něco zabijem, nemusím. A já mám tři. Já mám tři masíčka. Lory, zasloužila si to, tady máš. Nažer se, papáníčko. Tak hodna. Už žere. Budu potřebovat trošku víc kusů, ale to nevadí. Tak co, jak jsi na tom? Jídlo, za chvilku sežereš další kibl, tím nás dostaneš na tak nějak polovinu. OK, to se mi líbí. Ho, takový přípravy, co jsem na něj dělal a my jsme měli nějaký štěstí, že je to tak malý level, že vlastně úplně v pohodě se ochočí. Ale buďme rádi, taky jsme mohli narazit na nějakého levela 30-40 a to už by taková sranda a prdelka fakt nebyla, to už by vážně taková prdelka nebyla. Takže tak. Můj úkol teďka je fakt jenom to tady chránit lidi, musíme to tady nějak setrvat a vydržet. A upřímně, on má dokonce za polovinou, tak to je úplně naprosto úžasný. What the fuck, OK. Každopádně, já to pro vás zase střihnu, tak jako včera se Steamem 3.0, aby se to vešlo ještě do dnešní epický epizody. Mám z toho šílenou radost, no a za chvilku se s váma uvidím. OK, jsem zpět a jak vidíte, tak T-Rex už je na nohou a je oficiálně náš. Chtěl jsem vám upřímně natočit i ten moment, kdy vlastně vstane a ukáže se tam ten zápis do té knížky, ale ukazovalo to, že to ještě bude trvat 20 bodů a on najednou vstal, takže možná nějaký minibug, každopádně je náš oficiálně, pojmenoval jsem ho Albino T-Rex, protože proč Albino? Albino, jak víte, jsou věci nebo druhy zvířat, kterým chybí pigment. Já vím, že nějaký pigment rozhodně má, ale z větší části je takovej bílej, tak proto jsem se... Ouč! Ne, Dolory ne, prosím. Albíňáku. Woohoo, get wrecked, Lory. On zachránil Lory, tak na koho si za... No, s kým jsi začínal, ty malá šunko. Tak, hodnej, mazel jeden, o můj bože. Tak jo, jak vidíte, předvedl svoji sílu.
nezlomnou a my se teďka jdeme přesvědčit o tom, že za náma půjde. A jde za náma, výborně, takže my doletíme jenom v klidu hezky do naší základny, hezky to obejdeme a zaparkujeme ho tam. Pojď, pojď hezky, albíňáku. O můj bože, musím se přiznat. Lidi, to je naprosto úžasný pocit mít zaprdelý T-Rexe. Úplně si připadám jak neporazitelný král ostrova. To je šílený tohle. To je šílený. Koukejte, jak jenom kácí ty stromy, co mu překáží. OK, jdeme tudy. Ale tohle to nebude samozřejmě jen tak obyčejný T-Rex, který všechno ničí. Ne, tohle to bude náš T-Rex. Ten bude ochraňovat ostrov, své kamarády, co máme už okočené. A bude to naprosto epická rodina. Takže tak. Už utíká. Máš tam trošičku překážky, albíňáku, snad se přes ně dostaneš. Pohodička, nedělá mu to žádný problém. Takže ho vezmeme trošičku rychlejš. Uhu! No pořád? Pohoda, já jsem se trochu bál, že bude pomalej nebo tak něco, ale nope, není pomalej, rozhodně není pomalej. Za chvilku jsme v základě, ne, nepadej z toho útesu, prosím tě. Skok epický, paráda. OK, jsme v naší základně, hezky tady přistanu. Přistaň, Lori. OK, no a teďka mu jenom otevřeme bránu, nenecháme ho přece venku, doufám, že se dovnitř dostane i přes ty dva obrovský mamuty, co tam jsou. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Ať, albíňáku, pojď sem. Sem, kluku, ježišmane, tohle se může stát fakt jenom mě, já mám prostě smůlu na tohle jako prase. Prostě, oni ho zablokují, tyhle si retardi přerostlí. A teď tam v nich bude zaseklej a to mi bude fakt chybět, jestli se do nich zasek. Pane bože. Pojď sem. Nope, nehnu s ním, to je výborný. To je výborný, dík, vy předostlý blbý. Chobotnice, fakt jo. No tak, chlape. Dobře, zkusíme to ještě z Lory. Já ho tam chci odseknout, ale tohle se může stát fakt jenom mě. Už prostě stačilo ho jenom vzít dovnitř a byl by pokoj. Ale ne, samozřejmě, že ne, samozřejmě, že ne. Jde za náma, on jde za Lory, on nechodí za náma, on jenom chodí za Lory. OK, tak to zkusíme trochu vochcat. Pojď takhle po břehu, chlape. Pojď sem, zvládneš to. Doufám, že to zvládneš, chlape. Přelezeš tam. Pojď, to zvládneš. To zvládneš, už lezeš? No tak. Pojď, to zvládneš, chlape, jsi obrovský dinosaurus. Pojď, odsekni se. Tak, a teďka sem, pojď. To zvládneme. Tak už plave, výborně. Nevím, proč pro nás to jde Lory a ne mě upřímně, protože jakmile jsem nasedl na Lory, tak se hned rozeběhnul. A to plavání, věď, no, užij si tu vaničku, pojď. Pojď, já už tě chci zaparkovat dovnitř. Pojď, rozeběhni se. OK, dobře, tak. Paráda. A teďka mi můžeš ukázat, že chodíš za mnou. Pojď, dovnitř. Ne, tam ne. Ta brána na něj není dost velká, že jo? Já jsem si to ani nevšiml. My na něj budeme potřebovat tu ultra bránu. Tu mamot bránu, ježišmarja. O můj bože. No to mi nedělá radost. To mi nedělá rozhodně radost. Ale. Dobrý, já to udělám. Musíme ho dostat dovnitř, já to potom předělám. Vůbec se nemusíte ničeho bát, já to potom předělám. Nemusíte se bát. Ale pro teď, aby se dostal domů, tak prostě musíme trošičku tady udělat díru. Nebojte, do další části to opravím, nemáte se čeho bát. Tak pojď, no tak, já vím, že se sem už dostaneš, pojď, zase tak tlustej nejseš. Tak, pohodička, pojď, ještě pár kroků, pojď sem, nesekej se do všeho, přerostlý zvíře. OK, tak se mi to líbí. A teď já bych docela rád dosáhl na to meníčko, výborně. Disable following, OK. A budeš pasivní. A nedostal si na no level. Dostal si level, velký dino. Tak, a tebe si nejspíš mám dávat na melee damage. Předpokládám, že s tebe má být mašina smrti. Takže to tak udělám. Ale vy, pokud se mnou nesouhlasíte, tak mi samozřejmě můžete dát návrh, do čeho bych ho měl dávat. Moc si to vážím vždycky těhle z těch rad a pomáháte mi dělat lepší sérii, to doufám, ale víte. O můj bože, koukejte, jak vypadá úplně epicky. OK. Tak a teďka už, já vím, že už přetahuju tuhle tu část, ale vám to určitě nevadí, vy jste naopak rádi. Já se jdu ještě mrknout tady do skříně jedný.
tady do té skříně, tady vyhodíme, co, kibl tady vyhodíme a tady bych měl mít ještě jeden stone foundation a jeden railing. Což mi nebude stačit očividně, co takhle? Je to furt moc těžký? Není, takhle se budu moc zajíbat, sice pomalu, ale budu moc zajíbat. Tak, ještě potom mi bude chybět jeden stone foundation, ale na to kašlu a dodělám to jindy. Ale nechci tam nechat zase takhle velkou mezeru, to určitě chápete. Dělej, doplazíme se tam, my to zvládneme. Fakt jsem si nemyslel, že budeme mít problém ho sem dostat, takže budu muset stejně přestavit tady tu celý okolí, protože se nevejde dovnitř. Au, oni tady zůstali ty foundationy, no tak tím líp, stačí udělat jenom railing, o můj bože, tak to je dobré. To je v pohodě, to není problém vůbec žádnej, tak. Zatím to udělám takhle, pak tu bránu zbořím a stavím to tady na tu mamot bránu, která už bude tomuhle mazlíkovi stačit. Každopádně tohle bude všechno pro tuhle část. Ark Survival Evolve. Doufám, že se vám Lov T-Rex líbil tak jako mě. Pokud ano a chcete víc téhle série, tak nezapomeňte prosím nechat like, napsat komentář. No a my se uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, čuste!